V letošním roce jsme výjimečně předávali všechny ceny naraz a šlo o ceny Akademie věd České republiky za experimentální výzkum, vývoj a inovace, dále ceny za popularizaci výzkumu a vývoje a dále navíc cena předsedkyně Akademie věd České republiky a nadačního fondu Neuron. Velmi si vážíme vědců, kteří celý život usilovně pracovali pro Akademii věd, to nejlepší ze svého života obětovali na oltář vědy a jejich bádání a i popularizace toho bádání a výsledku bádání mělo výsledek. A to evidentně v našich případech vždy mělo. A zároveň se samozřejmě vážíme i mladé generace. Jsou oceňováni vědci do 35 let, kteří mají tu vědeckou dráhu před sebou. Musím opravdu zdůraznit, že to, co mě na té ceně těší nejvíc, je to, že je udělena celému autorskému týmu a nikoli jenom mě jako jednotlivci, protože v dnešní době téměř nikdo nepracuje samostatně a ty výsledky, které jsme dosáhli, jsou skutečně týmovými výsledky, takže celý ten můj tým si tu cenu zaslouží a mě opravdu velmi potěšilo, že tady dnes mohli být se mnou a tu cenu dostali.